Dobré ráno. Dneska mám plánu se sejít s mojí kamarádkou a ta mi to nezvedá, což já nenávidím, když mi někdo nezvedá telefon, ale asi dneska půjdu takže na dvůr. Takže se půjdu oblíct. Takže půjdeme k babičce, že jo? Bez tohohle. On je tak cute, ty otíška. Jdeš dolů? Tak, já si jdu oblíct. Nevím, co chceme oblíkat. A něco jakože dobrýho. Jo, babička mi dala ten kanál, takže ho moc nevybuji. Prostě, hej. Já se vám chci zeptat, jestli máte kočky, bijete je, když jdou to, co nemají jíst? Mě třeba jo, protože si to nemají co dovolovat. Nebudeš neškrábat, hej? A toto není týrání, jo, prostě. Teď oni nemůžou papat, oni to nemůžou papat. Jdu. Budu se oblíkat tyhle legíny. Tohle sotočko asi s dolným rukávem. A ještě mikinu potřebuju. Mikinu si dám, to jsem měla včera. Mikinu nevím, kde mám, takže si dám tady tohle. Jo, dám si tenhle svačík. Tenhle ten svetr. Nevím, já prostě mluvím divně. A trošku si dám větší, protože se mi nechce dávat podpisníka. A ponožičky. Potřebujeme ponožičky, taky máme. Já si jdu převlíct. Jenom vám chci ukázat, jaké já modřiny mám, jo? Tady toto jsem si udělala včera. Ještě tady mám modřinu. Jo, takže já jsem třeba mega šikovná. Jo. Prostě já to vím, vy mě to nemusíte ani říkat, že já jsem šikovná. Jo? Jenom chci říct, že jsem u babičky strašně dlouho nebyla. Ale když říkám strašně dlouho, tak to je prostě strašně dlouho. Jo? Si dám hodinky. Epivočky. To moje heslo na moje narození, jo? Teď si dáme mikču. Dáme si tu mikinku a vyrazíme. Ale je horká, teda si větrám. Teďko si dám do gatí, protože prostě chci. Nevím, kolik mám procent. Mám 20%, 25%. Takže já si vezmu kabelku. Nebo oni to vlastně mají nabíječku. Vestilcoví mají nabíječku. A já jdu. Všechno mám, takže dobrý. Se jdu
druhou budu. Tady. Mám si Agi. S mojí. Kdybych včera nebyla na čerstvém vzduchu, ale to nevadí. Musela jsem měla prohodit kryt. A já si asi vyprázdním moji kapsu, protože v kapse mám díru. A v té díře mám úplně všechno, že? Takže... Třeba sáček, jo. V té kapsy mám úplně prostě všechno, co se dá. I kapesníky. Mamka mi včera prala bundu, takže mám všechno promočený. Jsem byla úplně docela... Já tady mám mince. Ne, tak mince tady nemám, tady asi. Fuj. Vůbec není z mojí kapsy. A můžeme jít. A já se chci třeba i projít, takže... Já si zapínám na hodinkách chůzi. Ono to není ani kilometr. A já si jdu zapnout chůzi. Nebo víte co, já na to prdím. A půjdu do stínu, abyste mě viděli. Jo? A tak to já jdu k babičce. Teď jednak jdu k babičce, prostě aby jsem tam byla. Že jsem tam fakt dlouho nebyla. Jdu zavolat, že k ní jdu. Kočička. Kočičky. Přijde se mnou tak odbočím se. Fakt byla pěkná. Morská jedna. Tak to u mě chodí. Já jsem včera byla na výšle, potom bylo to hezká šeráko. To je nějak takto velká. Já se tam teď gula. Jo? Prostě ona ode mě utekla. Já jsem hodná. Já nekušu. Já jsem se prvně myslela, že mě kouše, jak jsem se nechala očuchat. Ale dobrý. Prostě mám velký drápy. Jo? To je tak. Ježiš, já vypadám. Prostě, jak kdyby jsme neměli už 2 kočky doma. Jo, takže... Tak, hej, máte to taky, takže vy třeba ukážete... Chcete říct, tak chcete ukázat 3 a ukážete 2. Já mám 3 zvířata. Já nevím, proč mě se to děje, jakože docela teď často, já. Gabriela. So Gabriela, la. A teď jdu zase na sluníčko, že na slunku je teplo. Ale dneska je nějak si dobře.
Ježišu Kriste. Někdo má třeba dobře špinavý auto. Kdyby prožil druhou světovou válku. Ja? De Gabriela, la la la. Vám to ukážu. Prostě. I kdyby prožil druhou světovou válku. Takže musím hrát, jo. Takže já tímhle s tím končím. Tak bye.